Krásný den, vážení diváci. Dneska máme téma, které bych asi jedním slovem řekl mužský svět. Ale on to nebude úplně mužský svět. Bude to o vztazích, o mužích a bude to ale v hlavní roli o mužích. Vítám ve studiu Pavla Kučeru. Díky, hezký den. Možná hned na úvod, nepřehnal jsem to teďka trošku? Já jsem si řekl, jak to dopadne, protože začátek to tady nikdo neviděl předtím, my jsme se tady hodně nasmáli. Tak pro mě už ta mužská energie tady je. Takže mužský svět, super. Těším se na to. Když se řekne mužský svět, jak to vidíš? Jsi si vzpomněl teď na jeden film a tam bylo Vajnův svět. Tak mužský svět, jak to vidím? Vidím to hezky. To hezký svět. A potřebuji asi užší otázku. Ty se zabýváš v podstatě, když bych to opravdu zkusil říct jako po svém, tak ty se zabýváš vztahama, kde určitou hlavní roli hraje muž, ať je to matka, syn, nebo otec, syn. To jsou takové, jako řekněme, nosné témata. Ale myslím, že tam někde v pozadí je určitě i vztah sám se sebou, to znamená ten muž, jak se vnímá a tak dál. To jsou všechno ty témata, kterýma ty se zabýváš. Tak to bylo, k tomu jsem mířil možná na úvod. No, tak já vlastně se hodně zabývám tím mužským světem a někdy je v nějaký kombinaci. Takže když je to otec a syn, tak vlastně začínám velmi často sám u sebe jako táta, abych si uvědomil, co bych měl předat svýmu synovi. Jo, možná i nad tím, co můj otec mě nepředal nebo předal. Takže tam hodně potřebuji prozkoumávat ten svůj mužský svět. Když to je k mý dceři, tak tam vlastně mužský svět používám k tomu, abych svý dceři ukázal, jak ten mužský svět vypadá. Jo? Aby ona věděla, jakýho chlapa si má najít, nebo jak má fungovat s chlapama a jinýma, než jsem já, protože já jsem ten, který dává nějaký základy. A když je to ve vztahu matka-syn, tak se bavíme o mužském světě, který vlastně je v rozpuku, který začíná a který potřebuje být nějak usměrňovaný a potřebuje k tomu často ty muže. A o tom se bavíme s maminkama, nakolik je ta úloha maminek v tom mužském světě, toho jejich malého kluka, jestli má nějaké hranice a kde. Protože často existuje, teď je spousta žen, které vychovávají svý syny sami, a nebo i když toho muže mají, tak velká část té výchovy je nechaná na těch ženách. Takže muž, mladý muž, je vychováván z toho ženského světa. Takže já mám, nebo ta moje snaha je vtáhnout chlapy k tomu, aby víc pomáhali vlastně při výchově těch mladých mužů. Jo, a vedou mi tam i ty další projekty, které dělám, ať už to jsou dospělí chlapy, nebo ať už je to projekt třeba Transition, kde pomáháme mladým mužům 16 až 21 let na cestě do dospělosti. Jo, a tam taky potřebuju prozkoumat, co to je ten můj mužský svět, jak to vypadá v 21. století, jak to vypadá v mý sociální bublině, v mý rodině, jaký bych vlastně měl být. No, takže to mužství je fantastický, protože v každé rodině bude vypadat úplně jinak a v očích každého člověka bude vypadat jinak. Dneska se můžeme hodně bavit, nebo jsou názory, jestli má cenu se bavit o mužství, jestli se nebudeme bavit spíš o člověčenství nebo o lidství. Někdy to mužství má takovou pro někoho neúplně dobrou konotaci. Když mluvíš o tom mužství, úplně jsem si tě představil jako dítě. A říkal jsem si, jaká byla ta tvoje cesta až do té role dnešní, kdy ty jako muž předáváš ostatním mužům a vlastně nejenom mužům, ale ve chvíli, kdy vlastně děláš třeba ty semináře pro matka versus syn, tak vlastně i ženám nějakou jako představu nebo řekněme nějakou podstatu toho mužství, jaká byla ta tvoje cesta, jestli můžeš sdílet trošku, jak ses vyvinul. Jasně, že byla poznamenaná nějakým vztahem s mým tátou a díky tomu si myslím, že jsem i tam, kde jsem a dělám to, co dělám. Takže já jsem vyrůstal v rozvedené rodině, kdy moje mamka se s taťkou
rozvedli asi, když mi byly 2 roky, jo, vlastně velmi čerstvě, krátce. A takže já jsem tam cítil tu nepřítomnost táty, vídal jsem ho párkrát, ale to dětství bylo vlastně fantastické, protože jsem vyrůstal někde na chatě, dědečkové, babičky, že to vlastně taky šťastný dětství. A zároveň ten táta mi tam chyběl a to jsem začal zjišťovat až, nebo víc si to zvědomovat, až někdy okolo těch 13, 15. Tam jsem jako cítil hodně, že mi chybí ten táta. Jsem nedávno našel dopisy, že když mi umřel strýc, vlastně brácha táty, tak se našly nějaký dopisy. A tam byly dopisy, které jsem psal třeba babičce. A psal jsem jí, ahoj babi, přijedu po Vánocích a PS, jako věřit tátovi, ať mě nezapomene vyzvednout, jo, aby pro mě přijel. A to vlastně byl čas, kdy jsem toho tátu viděl, kdy měl jako vyzvet, tam mě nechal u babičky, že měl svoji rodinu. A já jsem ho díky tomu mohl zahlídnout a pak jsem ho občas potkal na prázdninách. Jo. Že můj otec nebyl úplně v tom věku, kdy jsem ho hodně potřeboval, tak tam vlastně nebyl. Měl svoji rodinu, měl svůj život a do toho já jsem úplně nepatřil. A začal jsem do něho patřit, když mi bylo nějakých 17, když jsem se vyučil kuchařem a začal jsem pracovat v Mladý Boleslavi. Vlastně jsem vařil a tam jsem u něho jako přespával, protože jsem bydlel v Nymburce, to byl kousek. A najednou ten táta se mnou začal někde chodit, jsme šli občas na oběd, nebo jsme si někde prošli a lidi začali říkat, tyjo, to je brácha, ne? Že najednou vedle něho se objevil někdo, kdo mu byl hodně podobný. A my jsme byli jako fakt jak bratři. A on vlastně najednou začal být pyšnej na mě a začal se ke mně chovat jinak. Ale už ne jako ten táta, který by mě vychovával. To vlastně zkusil asi 2x a zjistil, že to jako nejde. Že to už promarnil tuhle šanci. Ale byli jsme jako kámoši. A pro mě vlastně to bylo hodně důležité, že jsem k tomu tátovi se dostal, objevil jsem nějaké věci, vyříkali jsme si věci, které byly pro mě důležité. A táta už je 15 let po smrti, ale věřím, že to byl jako důvod, proč dělám tyhle ty věci jako kurzy pro otce, syny, jak je pro mě důležitý nastavovat si vztah se svým synem, protože to nemám zaběhlý v té každodenní rutině, takže proto je to něco, co, na co jsem si musel přijít a co vlastně pomáhám hledat i těm jiným chlapům. Jo. Co je takové to úplně gro, které se snažíš vždycky na těch setkání s těmi muži předat? Co je něco, s čím, když odejdou, tak ty jsi spokojený? Jestli se to vůbec dá vyjádřit? No, když to jsou ty kurzy, kde tam jsou se svým synem nebo s dcerou, tak pro mě je hezký je vidět, jak se promění ten jejich vztah jenom za ty 4 dny. Jo, kdy na začátku mě tam třeba mě přijíždějí pubertální synové, když jim je 11 až 15, tak tam přijedou, tam jako sedějí a hrajem různý jako hry na začátku a představování. No, tak mě by zajímalo, kdo je tady taky jako zdonucení, zaťatý. A pak vidím, kdy prostě třetí den tam ten synek sedí takhle, drží toho táty, tátu u ohně a je úplně na něj přisátý. A vlastně vidím, jak najednou si to dovolí, jak si to dovolí oba. Že někdy to není jenom o tom synovi, ale to vlastně vždycky o obou. Ale i ten táta najednou pochopí, že aha, tak pojď. Jo. A vlastně ho obejme třeba po dlouhý době. Jo. Takže na těch kurzech si často říkají věci, které si neříkají běžně, za co si tě vážím, za co tě jako oceňuju, obdivuju, říkají si to navzájem. A jsou tam i ty oběti, což u těch chlapů se to v dnešní době nedělá. Ale když obejmu svého syna, nebo když obejmu svého tátu, tak v těch 15 je to něco, co vlastně nevím, jestli to chci, ale vlastně to strašně chci. Jo? A stejně je to s dcerama. Takže já, když vidím tu proměnu, tak to je něco, co mě jako kvůli čemu to dělám. To znamená, že není to jenom o tom vztahu, oni najdou vztah k sobě, ale vlastně ten vztah k sobě, předpokládám, asi trošku nacházejí přesto, že se tam poznají sami sebe. I jako kdyby sám se sebou. No, často jako hledají sami sebe ty chlapy, ty dospělejší, ty tátové, a ty kluci, ty tak s tím proběhnou. Když to jsou mladší kluci, tak ty si tak hrajou a najednou ten táta je a zjistí, že je něco malinko jinak a najednou ještě vidějí jiný táty,
jak se k sobě chovají a uvědomí si, že ten jejich táta je vlastně ten správný, že jim to vyhovuje. Jo? A on ten táta ještě zpozorní. Když to jsou ty starší kluci, tak ty my už bereme i do nějakého povídání, že už to vtahujeme, že už jim říkáme, v jaký jsou životní fázi, bavíme se o těch věcech, co by jim táto je měli předávat, a co mám dělat, když jsem prostě naštvaný, když jsem agresivní, co mám dělat, když se mi líbí nějaká holka, co mám dělat se sexualitou, co mám dělat, když mám první poluci, co mám dělat, když prostě, já nevím, máma na mě křičí. Jo? A to jsou věci, o kterých se bavíme. A ty kluci už potom vlastně si uvědomují nějaké věci u sebe. Takže i u nich dochází k nějakému, aha, tohle jsem já, tohle si uvědomuji, tady bych se měl někam jako možná posunout. A nebo si řeknu, ještě mám čas. Když to jsou kluci, kterým je 16 až 20, tak tam hodně, to už je zase jako jiný typ kurzu. To je vlastně zážitkový desetidenní kurz, kdy, nebo ta hlavní část je desetidenní, pak je nějaký víkend ještě, aby jsme zjistili, jako dokončili nějaké věci a viděli, jaký to má vlastně dopad. A tak tam ty kluci, nebo tam je to celý zaměřený na ně. Jako kdo jsem já jako kluk, jako budoucí muž, co to je vůbec mužství, jaký mám vzory, jak to mám se spiritualitou, jo, dotýkají se nějakých fyzických svých limitů, je tam nějaký prostor, kdy mají třeba dvoudenní vision quest, jo, kdy jsou sami v lese, bez jídla, bez vody, kdy vlastně si dorovnávají ty věci a součástí toho kurzu ještě přechoduje rituál do dospělosti, tak tam vlastně najednou jim přicházejí ty rodiče a něco se tam děje. Maminky pouštějí syny, tátové je přibírají na mužskou stranu a tam ty kluci si velmi, tam jim to jako dozapadává, jako kdo jsem já. Že se bavíme na tom kurzu i kdo by chtěl být do budoucnosti. Jo, v rámci nějakého povolání, biznisu, jak to mám s hodnotama. A když to jsou, když dělám kurzy pro dospělý muže, tak se hodně bavíme, jako co to znamená pro mě muž. Jo, tam třeba když děláme kurz Quo Vadis, tak tam jedeme podle čtyřech archetypů, to zná bojovník, milovník, král a mák. A jak to mám? Jak to mám s bojovníkem? Jsem jako slabý bojovník, radši se vyhnu boji, protože všechno jako je lepší, když to jako ukecám. Jsme přece v demokracii, nějak se domluvíme a neumím si pohlídat hranice. Nebo jsem ten, který jako všude jako bojuju a všude ukazuju tu svoji sílu. Jak to mám s milovníkem? Dokážu ocenit krásu? Dokážu možná oceňovat až moc, že jsem hodně v tom až jako ženským? Nebo jestli jsem ten, který řekne, že to je hnusný, ani mi to neukazujte. Nebo třetí archetyp král, tak nakolik jsem opravdu král ve své síle, nebo mám něčeho buď to moc, nebo málo. Mm-hmm. Jo, když toho mám málo, tak se vyhýbám věcem, nechci vládnout, nechávám to na ostatních, ale pak říkám, že to zkazili. Jo, jaký jsem král ve svém království, ve své firmě, ve svém životě. Tak jestli jsem král, který možná toho má až moc, že potřebuju, jsem jako panovačný, potřebuji všechno řídit, kontrolovat, jo, všechno vidět, všude být, všechno dělat já sám, anebo jestli jsem ten král, který je v tom středu. Král, který se moc líbí, že král žehná. Jo, že ten vlastně jenom je. Takže já tam jsem nachystaný, jsem připravený rozhodovat, jsem vidět, ale nepotřebuji být ten, který je všude slyšet a vidět. Ale ví se o mně. Je tam určitá velkorysost toho krále? Schopnost nechat ostatním taky prostor? Tak. Ten král vlastně, když je v té své síle, tak už nepotřebuje bojovat. Nepotřebuje už jako dobývat. Já vlastně už jsem si jistý. To znamená, já můžu dávat prostor, vlastně dávám prostor vyniknout ostatním. Takže to je to, že žehnám. Že jim dávám prostor být viděný. Podporuju je, vnímám je, starám se o ně. Jo, už vlastně na začátku ten král jako ještě potřebuje možná jako si dobít to svý území. To tak je, používám svého bojovníka, používám svého milovníka. Já vlastně kultivuju jako král. Jo. Ale čím jsem starší, tak se stávám víc už tím čtvrtým archetypem a to je moudrý muž, to je ten mák, mudrc. Jo, někdy až poutník. Takže já vlastně, když jsem ten moudrý muž, tak můžu být v tom královském archetypu, už vlastně tak jako se uklidňuju, sklidňuju, dávám vyniknout ostatním a o tom se bavíme na tom kurzu, jak to vlastně mám. Který z těch archetypů čtyřech vlastně nemám, nebo ho mám oslabený, nebo ho mám možná až přebujelej.
Jo, a co to dělá v tom mým světě s mýma ostatníma? Jo, tak to jsou věci, o kterých se vlastně bavíme na mužských kurzech. Hmm. Ty jsi mluvil o tom, že ale pracuješ i v tom systému maminka, syn. Hmm. Jaký tam ty vlastně vnímáš rozdíl, když ti přijedou lidi na, že přijede maminka se synem, hmm. anebo přijede otec se synem? Jsou tam nějaké jako jiné impulzy, jiné pohledy? Jo, jsou hodně jiný. A ještě je hodně jiný, když přijede táta s dcerou. To je teda třetí typ? No, to je třetí typ, ale to je jenom spíš ze srandy. Ale když mi přijedou jakýkoliv kluci, tak kluci, když jsou malinký, když to je ta kategorie toho mladšího školního věku, těch 6 až 10 let, tak ty tam prostě během chvíle všechno prozkoumávají, pobíhají a to je takový jako vosí hnízdo. Jo? Hmm. A když přijdou dcery, tak dcery si sednou s tatínkama, dáte si čaj, ano. Je to fakt boží, jak ty dcery, to je úplně jiná energie. Jo? Takže když přijedou maminy nebo tátové, tak ty kluci tam většinou někde pobíhají. Když to jsou ty starší kluci, tak ty už tak jako to mají, že jako okukujou, jaký to tam bude, jestli to nebude moc jako divný a co to tam vlastně jako bude. Teda jedu s tím tátou nebo jedu s tou mámou. Ale u těch maminek je hodně jiný, že maminky vlastně tlačejí. Velmi často. Jo, maminky chtějí, aby to dobře dopadlo. Chtějí, aby nějak to probíhalo, aby se to někam posunulo. A je tam takový jako mírný tlak. A ty tátové velmi často tam přijedou a tak jako koukají. Někteří jsou tam, protože je pošle žena. Někteří jsou tam, protože si to vybrali a uvědomují si, aha, asi bych něco měl. Ale tak to jako nechávají. A ty maminky jim trvá chvíli, než se jako odfuknou, než přestanou jako být takový ostražitý, jako kde co, jestli jsou ty děti v pohodě. A pak najednou vlastně začínají se uvolňovat a druhý den mi říkají, to je fantastický, já nemusím vařit. Někdo mi chystá program, někdo mi něco říká, někdo se o ty mý kluky je postaráno. Jo? A najednou oni přiběhnou ty kluci a vidí ty maminy, že jsou v klidu, že jsou jako vyzenovaný, fakt vyklidněný. Teď ty mámy hodně sdílejí. Takže u maminek chvilku trvá, než se otevřou a jdou hodně hluboko. Jo? Oni, mám pocit, že ženy někdy jako skočí rychle do hloubky, ale je to taková jako hloubka těsně pod povrchem. A když otevřou fakt ty hlubiny velký, tak to jim chvilku trvá a to pak je hodně silný. Tátové, ty zase přijdou a dokážou klouzat po povrchu, jako no, jaký je počasí a můžeme se bavit o autech, o firmě, o nějakých fantasticky důležitých věcech. A pak se to ale odevře. Někdo z nich to velmi často odšpuntuje, protože mi tam jezdí i chlapi, kteří se mnou byli už někde na nějakém kurzu. A ty to odpálí, ty najednou řeknou, hele, mám takovýhle problém, tohle řeším, tohle se mi děje. A najednou ty chlapy jdou velmi rychle jako dolů do těch hlubin a nedrží si takovou tu hladinku. Fakt se jako otevřou. Jo. A když tohle dokážou, tak pro ty chlapy to je hodně léčivý. A najednou vlastně zjišťuju, že aha, ty to máš taky. Já jsem myslel, že jsem na to sám, že jako jedinej jsem, mám tyhle ty problémy. Jo. Zjišťuju, že vlastně i ostatní chlapy řeší nějaké věci. Protože to, co my jako chlapy fantasticky umíme, je, že o tom nemluvíme. Mlčíme a neřeším to, protože já si to vyřeším sám. Jo? Já bych ukázal slabost, kdybych to sám nezvládl. Nebo naopak to mají ty chlapy odšpuntovaný hodně a jsou až takový, jako, že o tom jenom povídají a není tam žádná ta akce. Že jsou až jako takový jako ne, uštěbetaný, jo? Že se každý mu vylejvá. Ale většina těch chlapů fakt je uzavřená, nemluví a když si dovolí mluvit, tak je to pro ně objevný. Ženský mluví, dostanou se pod ten povrch a tam jako sdílejí věci, ale nejdou úplně jako hluboko. A když jdou hluboko, tak je to velký, slzavý, trvá to. No a takový věc. Tak tam vidím ten rozdíl mezi maminkama a tatíkama. No. A teď skočíme k tomu, kdo tam je, řekněme, v takové té hlavní roli, a to je to dítě, to znamená ten dítě muž, dítě syn muž. S čím on odjíždí vlastně? No, ty kluci většinou odjíždějí a říkají si, jo, to bylo fajn. Já jsem si tady našel nějaký kámoše, bylo mi tady dobře s těma klukama, byli pro mě zajímaví ty instruktoři nebo ty lidi, co tam s náma byli,
Já na velkou část těch kurzů se snažím sebou tahat svýho syna. Takže tomu už je 16 a ten tam vlastně se stará o ty kluky, když já se bavím s rodičema. A takže říká, jo, Pavel. A zároveň se jim, myslím, že cítěj, jak se jako mění ten vztah mezi nima a tím rodičem. Jo, to znamená, ty kluci vlastně tam cítí, že jsou viděný, protože velmi často, třeba když to jsou tenhle ten typ kurzů, otec, syn, otec, dcera nebo matka, syn, tak mi jezdí jeden na jednoho. Jo, takže ty, když máš tři syny, říkáš, že to je hezký business model. Ale když bych musel přijet třikrát. Přesně, můžeš přijet třikrát. Mám i rodiny, kterými už to absolvovali a třeba letos mám rodinu ze Slovenska, která má dva syny a byli tam táta s obouma synama a máma s obouma synama, jo, různě starýma, protože jim to něco dělá. A ty kluci vlastně odjíždějí a mají tam to vědomí, že najednou mám jenom pro sebe toho svého rodiče, tu mámu, která tam je tam pro mě v té plné pozornosti, ale zároveň to je bez výčitek, je to vlastně vyklidněný. Je to takový, někdy ty maminky po těch synech chtějí hodně věcí, jo. Aby a tohle běž dělat a tohle dělej a tak jako vyvíjej neustále mírný tlak. S tou velikou láskou a myslej to dobře, ale na ty kluky to je někdy jako hodně. A najednou ty maminky přestanou tlačit. Tak je to vlastně super. Já najednou vidím tu mámu v jiném světle a je to někdo, s kým si dokážu představit, že znova pojedu. Jo, že mě to vlastně bavilo. A když odjíždí s tím tátou, tak najednou vidějí toho tátu v jiném světle. Najednou, tyjo, to je můj táta, někdy ho jako poprvé viděj, jo. Že já si pamatuju, že takovou historku, kdy jsme dělali první kurz právě pro ty starší kluky, těch 11 až 15 let, tak v nějakou chvíli tam jeden z těch tatíků říkal, kluci, já znáte nějaký sprostý vtip. A teď ty kluci jako nevěděli, jestli můžou nebo tak začali ty pepíčky a tak, tyhle ty vtipy, takový ty základkový, jo. A já jsem v nějakou chvíli začal povídat vtipy zprostý. A můj syn takhle na mě koukal. A úplně říkal, tati, ty umíš takový vtipy. Já mám fantastický zprostý vtipy. Ale jsem si uvědomil, že můj syn mě neslyšel říkat tyhle vtipy. Dřív teda, teď už jo. Ale že mě vlastně neslyšel, že jsem byl v nějaký roli, kterou on vůbec nezná. Nebo on zná tu roli toho táty, který mu říká, prosím tě, máma říkala, tak to udělej, jo? Nebo já mu říkám nějaké věci. A najednou jsem tam sám za sebe, jsem tam s jinýma chlapama a to je nesmírně důležitý pro ty kluky, aby viděli ty táty, jak fungují s jinýma chlapama. Protože často v dnešní době, aspoň mě tam takový chlap jezdí, ale vidím to okolo sebe, že málo kdo má nějakou tu partu těch chlapů, se kterýma ten syn je vidí konat, jednat, bavit se. Málo který kluk jde se svým tátou do práce, aby ho viděl, jak táta maká, jak si ho váží ostatní lidi, jaký dělá rozhodnutí, jak jako je v té své síle. On pak vidí toho tátu, který přijede a je úplně unavený, protože tu veškerou sílu vydal někde v té práci a pak přijede a si pustí ovladáč a zapne televizi nebo si dá prostě pivko, vypne. A najednou tam začne šéfovat máma, která je trošku jako přinaštvaná, protože já jsem taky přišla z práce, no, ale není trpělivá, tak to začne dělat ty věci a ten táta, protože ta máma to dělá, tak tam jako je v klidu často, vyplej. A najednou, a teď nechci říkat, že takhle mají všichni chlapy, jo. Jsou i chlapy, který velmi rychle zapínají, když jsou doma, jsou fantastický, ale velká část z těch chlapů potřebuje aspoň na chvíli vypnout. Přijdu domů do té jeskyně a chvilku potřebuji čumět do toho ohně. Pro mě jenom napadlo, že potom v komentářích zjistíme, jestli se dívali nějací muže, jestli to potvrdí, jo, jako ten se odehrává u nich doma. Oni to mají rádi ženy, když přijdou domů a potřebují na chvíli si oddychnout. Ale tam je často ta netrpělivost, protože už, ježiš, tady jsou se rozházený bačkory prostě, jo, nebo boty, nebo proč jste si nepověsili ty bunu a začne to věšet za ně a začne to dělat. Tomu tátovi to je šumák, ten tam přijde, když jsou rozkoplý boty, tak do nich kopne a udělá si cestičku jako ke gauči, tam si sedne jakože se o sebe postará, jo, což někdy ty maminky neumějí, ale už potom ne vždycky se zaktivuje. Jo. To zná, mám ten čas, mám ten klid, dobrý, a jdu do té šichty. A to si potřebuji rodiče jako nastavovat, ale když se, abych teď nemudroval k tomuhle, tak se vrátím zpátky. Takže ten syn najednou vidí toho tátu,
který je tam v té své síle, v nějaké energii, baví se s ním, je na něj napojený, neutíká mu nikam, protože někdy, když že u nás v Čechách jsou hodně oblíbený ty apaluchy, kdy tátové vyrazejí s jinýma tátama, někam jedou, vemou všechny své děti a děti vytvoří někde gang a děti zahrajeme si fantastickou hru, když vás neuvidíme celý den, dostanete vlastně medaily, klasika a tátové jdou a jdou si dát pivo nebo jako pokecají o něčem. A ty děcka tam netahají. A najednou, anebo ty děcka se fakt jako postarají se sami o sebe a má tam víc sourozenců a tak, najednou já tam mám toho svého tátu, který je tam jenom pro mě a jedno, jestli to je táta, jestli to je syn nebo jestli to je dcera, a ten táta tam je v plné pozornosti. Něco se mnou vyrábí, že tam něco vyrábíme. Jo, a vždycky ty táty upozorňují, ještě jako něco děláte, ale není to o tom výrobku, ale je to o tom, že to děláte se svým dítětem. Učte je to. Takže když to jsou holky, plníte jim ty přání. Tak tátové tam něco dělají. No, to je jeden z kurzů, kdy jsme vyráběli, že holky chtěly dělat jak praky, že to dělám s klukama těma mladšíma, tak chtěli panenky. A někdo provařil, že se dělají praky. Tak my jsme dělali praky a i panenky, že některé holčičky chtěli panenky, tak jsme z kůže šili jaký panenky, tak jsme to chtěli spojit a vyráběli jsme prako panenky. Jako panenku, do toho strčíš prak. Pak ji vystřelíš. A je to, ne, máš to na krku a je to takový ty, také z toho koukají, místo nožiček kouká ten prak a vždycky jako, že holky jdou jako gangsterky, že vždycky vytáhnou prak, někde střely, zasunou a já nic, já mám jenom panenku. Tak jsme tak jako vymýšleli, jak to těm holčičkám udělat a teď jsme řešili a ladí se tenhle korálek nebo tohle peříčko k tomu a místo, aby jsme se večer bavili o těch mužských věcech, tak jsme řešili tohle, že s těm dcerám jsme chtěli udělat fakt jako nádherný dárek. A v té době tam se mnou seděla, že vždycky tahám tam nějakou ženu, která se mi stará o ty dcery. A byla tam kamarádka, která říká, no tak, já až přijdu domů, tak já si musím pustit minimálně jeden díl Ramba. Protože já jsem čekal tu mužskou energii a tady si říkají, a dám jsem tenhle korálek, nebo tohle peříčko, nebo dám tuhle stubaru. Říkal, ne, dám si všechny tři díly. A tak jsme si to dělali srandu. Ale je to tak, že ty tátové, když tam mají tu dceru, tak se učí ty dcery, že já tam můžu být jako táta v té plné pozornosti a můžu jí plnit ty přání, aniž by si to zasloužila. A to je strašně jako léčivý, protože ty dcery jsou naučený, že si musí ty věci zasloužit. A oni to mají pochytaný úplně fantasticky. Jo. Mají jedničky, mají uklizíno, mají pořádek, jsou vzorný. Většina těch holek už tohle má nasáto a já je oceňuju za ten výkon, ale ne za to, že je a jaká je. A nejen ty tátové tu dceru vlastně jako opečujou. Jo, a to mi přijde užitečný a to je jedna z věcí, co říkám tátům, aby učili ty dcery, a jako jak k ním má, jak se o ně má ten chlap starat. Jo, a jim pak ještě říkám, ukazujte to na jejich vlastní mámě, jo, protože to oni odezírají nejvíc. Ale no, tak to je tenký let trošku, ne? Ukazujte to na jejich vlastní mámě, to je trošku tenký let, jsem tím chtěl říct. No, ale to je vlastně to, co ty děti vidějí, že? To děti se učí pozorováním a já, když budu mít dobrý vztah se svou ženou, tak mý děti nepotřebuju, abych s nimi jezdil na nějaký velký kurzy. Takže teď business model končí, protože v momentě, kdy se bude táta s mámou mít harmonický vztah, budou si věci vyříkávat, budou se mít rádi, budou nastavovat, budou tam oni pro sebe, jako pár, tak její děti vedle si budou šťastně, spokojeně vyrůstat, žít v klidu, když něco přijde, tak to jako vyřešejí ty dva, ale velmi často jsou děti zdrojem hádek těch dvou a tam pak není prostor na tu výchovu. Hádám se se svojí ženou, a jsem ve velikém sporu, v křeči, tak mý děti nemůžou jako úplně vyrůstat v té harmonii. Jo? A já v tu chvíli pak vlastně to, co dělám, je, že řeším, jak je mám vychovávat, jak to mám dělat, čtu si knížky, jezdím na kurzy. A vlastně já dělám práci, kterou bych dělat vůbec jako nemusel. Jo? Mě ta, a zase teď neříkám, nejezdí mi na kurzy jenom chlapi, který mají rozbitý vztahy, ale jezdí mi tam naštěstí i chlapi, který, a, nebo i maminy, který mají moc hezký vztah se svýma dětma. A tohle si udělá jako prostor, kdy vyjedou a jsem tam prostě s tím jedním. Jo. Je to jako ten, tak jako jedeme na víkend spolu, věnujeme se, my dva víme o tom, že to je důležitý trávit nějaký čas spolu, tak vyjedeme.
ale ten, vždycky říkám, když přijedete domů, tak užijte si ten čas, když máš 3 kluky, tak je jedno, jestli pojedeš ke mně na kurz. Kamkoliv, ale vem jednoho, druhého i třetího, jo, pak si udělej čas na svoji ženu nebo partnerku a pak si udělej čas na sebe. Jo, takže když mám 3 děti, tak to je vyjet 5krát. Jo. No. Úplně to na mě působí, jako když vlastně lidi, kteří k tobě přijíždějí, nebo s kterýma pracuješ, jako by se přijíždějící ženy stávaly více ženou, muži se stávali více muži a díky tomu, že každý si trošičku u sebe více zvědomí sám sebe, tak proto můžou spolu lépe být. Jako kdyby se tam odehrávalo takové jako spojení. No, já spíš si myslím, že si uvědoměji, co to je to pro mě, to být tou ženou a co to je pro mě být tím mužem. Protože pro každého to je fakt něco jiného. Některé ty maminy si uvědomují, že potřebují jako nechat ty věci na těch mužích, na těch partnerech, nebo nechat ty věci na těch synech, na těch dětech. Jo? Protože spoustu věcí ty maminky, aby byly, tak je dělají. A ty všichni ostatní, jedno jestli je syn nebo muž, se někdy dostanou do té role, že ta manželka, s ní se stává ta obří matka, tam archetyp matky se tam probudí a opečuje všechny. Pro nás, pro chlapy, je to boží úplně. Když se o mě někdo postará, někdo mi uvaří, někdo mi vypere, někdo mi vyžehlí, někdo se o mě postará, včetně sexu, bomba. Jo, ještě u toho krásně vypadá, jo, to jsou tak jako supermatky. Akorát ty supermatky někdy zapomenou, protože jak už to je hodně, tak nějaké věci nedělají. Takže najednou něco omezí. Tak když jsem matka, tak se starám o to, abyste měli co jíst, abyste měli co... Ale ty už se postarej sám, muži, ty už jsi velký a vlastně zapomínám na toho svého muže, se kterým jsem se jako primárně potkal jako pár. Tak tam někde vítězí to, že mý poslání je starat se o děti, ale ne už o toho muže. A tam nejde o to se starat o muže, ale bejt tam ženou tomu muži. Nepotřebuji se starat o děti, ale bejt tam s těma děti, ty děti se postarají sami. Jo? Takže tam zjišťuju často, nebo zjišťujeme s těma maminama, že ty jejich synáčko, když jim je 15, tak si nedělají svačiny, nedělají obědy, nevynášejí koše, nejsou to ty jejich povinnosti. To všechno dělá ta máma, nebo to řídí někde. Říká každému, co má kdo dělat. Jo? A to teď jako nemám ve zlým, ale je to, že ty maminy si toho na sebe naloží tolik, že už jsou potom unavený. Jo, a chtějí to mít hezký, chtějí to mít opečovaný a říkají, ono by se to jinak nestalo, já to musím udělat, ale ono by se to stalo, ale možná jinak, než by chtěli. Jo. A takže tam jim ukazuju, že je potřeba aktivovat ty mladé muže, aby se začali starat o ty maminy. To je fakt jako hustý, že třeba v jednu chvíli řekneme, tak pánové, teď odneste, teď jako opečujte maminky, tak jim dojděte pro jídlo. Některý ty kluci se tak jako ofrňují, úplně, co je? No, a teď jim to ještě fláknou a teď ty maminky to tak jako vemou. Já si říkám, proboha, jako mámy, jako nenechte si to líbit. Jakože ty maminky vlastně dají sebe až na to poslední místo a v tu chvíli ty synové ale jsou takhle vychovaný. A oni za to nemůžou. A teď nechci říct, že to může ta máma, ale oni za to může, vlastně trošku za to ta máma může. Jo. Ale ona by měla mít toho muže, který ten za to taky trošku může. A ten chlap by měl to ukazovat těm klukům. Jo. Ale zase, když toho chlapa máma nepustí k synům, nebo on třeba nechce, protože zrovna, to už stavili jsme se do velkých jako témat. Jo, který no. Je to, tam už se dostáváme na ten tenký led, protože některé maminy říkají, já bych to tak strašně chtěla, ale teď oni ne to. Jo. A nebo já toho chlapa nemám takovýho, který ho to zajímá. Jo. Působí to na mě jako, že žena to žene, muž za to může. Jo, tak mám vždycky. A co muž může? A za všechno, že to bylo, že... Jsou tady pak z matky. Jo, jsou tady z matky. Z matky. Ty jsi zmínil ale jednu takovou věc, když jsme tady spolu v zákulisí mluvili. Mm-hmm. Tak jsi zmiňoval, že my jsme jako v tématu sice rodič dítě a pořád se nám tady objevuje ta nosná část toho muže, aby z něho vyrostl ten otevřený muž a ten jasný, zřetelný muž.
Ale tam někde v pozadí, protože se bavíme o rodinách, tak se odehrává vztah ženy a muže jako partnerů. A ty jsi vlastně zmiňoval, že je vlastně velmi důležité a je to jako skvělé si vlastně jako vyjádřit sám sobě, co vlastně teď chci od toho vztahu, jakou chci tu roli. Tak jestli bys mohl ještě tohle okomentovat, protože to myslím, že je i důležitý vzor potom pro třeba toho vyrůstajícího muže, kluka, dospívajícího dítě, muže. Všechny tyhle ty verze. Jo, my jsme se bavili o tom, že vlastně, když se potkám s ženou, tak já jako muž většinou hledám nějakou milenku, nějakou sexy babu, někoho, s kým prostě budu trávit hezký chvíle. A žena velmi často hledá nějakého muže, se kterým bude mít pak ty děti a bude mít tu spokojenou rodinu. Jo? Teď se někde jako potkají a teď jim funguje někde ten sex a ta blízkost a mají společný zájmy a to je baví. A ten chlap by v tom chtěl pokračovat a ta ženská ale jako v nějakou chvíli přijdou ty děti, když přijdou, nebo chce se stát tou matkou a to je často pro ní to poslání. Jo? To vlastně naplní tu svoji podstatu. Stávám se tou matkou a najednou jsem plně, jo, pro svý dítě a pečuju o to dítě. A to je vlastně, na tom je naprogramovaná. Jo, jsme se bavili o nějakém tématu otcovství, že když žena najednou zjistí, že je těhotná, že tak má vlastně 9 měsíců, aby se nějak jako přeprogramovala, přenastavila na to, že z ní bude ta máma. Některé ty dcerky nebo ty malé holky už to mají fakt dlouhou, se těší, že budou matky. Už to mají vysněný, už přesně vědí, jak to bude vypadat. Některý, ježiš, děti nechci, ale najednou, aha, ale mám 9 měsíců na to, abych se na to nastavila. Jo. 9 měsíců, většinou méně, že ten chlap se to rozví později, takže má nějakých třeba 7-6 měsíců na to, aby se z něho stal otec. Jo. A co tak dělá ten táta? Tak co dělám, jako když se dozvím jako otec? Fantastický téma, tak většinou začnu schánět kočárky, začnu si vyměňovat jiný typ auta, aby bylo bezpečný a velký, to přesně vím, jak bude vypadat, a možná začnu předělávat pokoj, a když jsem hodně jako dobrý, tak začnu chodit se svojí ženou na předporodní kurzy a učím se dýchat. Jo? Ale jak se učím být otec? Jo? Tak to je jako téma veliký, o kterém bychom se mohli bavit hodně, ale ta máma najednou jako se nastaví, začne a začne si plnit ten sen, jo. A to začne v ní růst něco, čemu pak je ochotná, za co je ochotná obětovat život. Narodí se to dítě a o to dítě se stará. A vlastně ten muž v tu chvíli je tam jako ten, který pečuje o tu ženu, aby mohla ona pečovat o to dítě. To v nějakou životní fázi, tam si vždycky potřebuji uvědomit, že tohle se děje. Jo. Já jako chlap to potřebuji vidět, že jsem na nějaký XT koleji, že nejsem ten, který byl na prvním místě s tou ženou. Že nejde je tam něco menšího, co křičí a co vyžaduje víc pozornosti. Někdy toho je víc. Jo? A najednou ty chlapy, ale když tohle si neuvědomějí, tak začnou být naštvaný. Jo? A jasně, dokážu si to omluvit, nebo jako, si to jako uvědomit, že jasně, tak děti jsou 2, 3, 5, ale v nějakou chvíli už chci, aby to bylo v těch stejných kolejích. Jo? A tam je potřeba si říct, nejsme úplně jako mimo. Jo? Jaká je ta naše životní fáze? Co teď od sebe očekáváme? Jo? Ta žena očekává často, že ji bude podporovat, aby mohla vychovávat ty děti. Nebo možná ten chlap si v nějakou chvíli to převezme a bude vychovávat ty děti on. V dnešní doba jako je. A pak ta žena začne dělat tu práci třeba. Jo? A ten muž je doma. Ale velmi často je to, žena vychovává dítě, muž ji opečovává. A v nějakou chvíli tam je tam přítomný s tím dítětem, ale jako na chvilky. Přichází nějaký ten moment, kdy nastane ten jeho čas, bej ten otec a v těch 5-6 letech přebírá naplno tu zodpovědnost toho, tak teď se o ty děti starám já, teď už jsou velký, teď už jsou jako nasycený maminky, teď už je nikdo nepotřebuje kojit, už to u mě jsou parťáci, už je můžu někam vzít, už je můžu něco učit. Jo? Ale v nějakou chvíli si ty dva potřebují ještě říct, jako chci, abys mi byla větší milenkou, nebo chci, abys mi byl větším milencem, nebo to vůbec nechcem. Chci být, budeme jako teď partneři, nebo budeme teď víc rodiče, jak to vlastně vypadá. A potřebuji si to přenastavit. Jo? V momentě, kdy se začnou říkat mami a tati, tak je to super v nějakou chvíli, ale pak ty děti už vědí, že to je máma a táta, tak už si můžou říkat klidně jménama. Jo, ale v momentě, kdy já nechci spát se svojí mámou, jo, ona asi nechce spát s mým tátou a já potřebuji mít tam někde ten vztah,
nezapomenout na něj, že ty děti, to je takový jako projekt, jo? Ne smysl života. Ty děti se mi narodí, moc se mi líbí od Chvály Trapkový jako koncept sociální dělohy, a to je jako projekt. Tak jako v momentě, kdy po 9 měsících ta žena neporodí, tak umře dítě, umře žena, něco se jako, to nejde to. Prostě to dítě musí jít ven. V nějakou chvíli to dítě musí jít ven z rodiny. Jo? Ale když ty děti, když je nepustím já jako rodič, tak oni utečou někde, anebo tam zůstanou a umíráme oba. Jo? Umírám já, to dítě, nebo oba dva. Ale já pak potřebuji vědět, že tam mám někde vedle sebe někoho, s kým chci žít dál, v tu další životní fázi. A v dnešní době se často děje, že ty dva si to nenastaví, že si každý jako jiný očekávání, jiný svůj život. A pak nejenom si řeknou, aha, ale my jsme každý někde úplně jinde. A bude tady určitě i spousta posluchaček, posluchačů, co ve 40 letech se rozvedou. Protože už to tam jako nejde. Potřebuji někoho jiného, jiný vztahy, jiný, úplně jako jiný, někoho jiného. A tam toho už znám, ale je to možná proto, že jsme si neuměli říct, co ten druhý od toho, co ten jeden od toho druhého očekává, co potřebuje. Jo? A ne, vychováváme děti, jasně staráme se o ně maximálně, a to je fakt velká dřina. A velká dřina je na mámách a velká dřina je na těch tátech. Jo? A my ale zapomínáme na to, že jsme tam my dva. A to se vracím zpátky k tomu, co jsem říkal, že když bude mít ten pár moc hezký vztah, tak ty děti vedle nich, oni to vlastně jako zvládnou. A to se bavíme jenom o tom, že to jsou manželé a děti. To je taková ta malinká rodina. Ale já potřebuji mít ideálně dobrý vztah ještě se svým otcem, se svojí matkou, jako rodič. Potřebuji mít dobrý vztah s tchýní a s tchánem, protože jinak na to zůstaneme sami. A to mi přijde jako průšvih dnešní doby, že jsou ty malinký rodiny, kdy přichází domů ten chlap, který má za sebou tu práci a je fakt utahaný. Pokud je vědomý, tak něco se sebou dělá, to znamená, ještě někde cvičí, ještě někde možná medituje, nevím, co dělá, prostě stará se o sebe, aby mohl být vlastně, aby to nebylo jenom práce a doma. Mám tam ještě nějaký přátelé a tak dále. A teď přijdu do té rodiny a tam najednou se ze mě stává ten otec na plný úvazek a potřebuji všechny věci učit svého syna. Potřebuji, abych byl emoční, abych byl partner, abych byl prostě vyrovnaný. Takový jako superman. Jo. Když jsme se ptali, když se zeptáme jako žen, jak má vypadat muž 21. století, jak vyjde obří seznam, jak bych měl vypadat. A já to jako nedávám. Ale stejně to má ta ženská, která buď to je doma na všechno sama, nebo jde do práce a pak za spoustu těch věcí dělá od uklízení, vaření, žehlení, péče o děti, péče o muže, partnerský, jako je tam toho fakt spousta. A to je jako to, co si jako na sebe nandáváme, je strašně velká nálož. A nám s tím nikdo nepomůže. A já potřebuju, aby mi s tím pomohla maminka, babička, jo, abych to předal. Nebo ideálně, když jsem někde na vesnici nebo někde, kde prostě je gang dětí, který běhá mezi bytama a ty seš čí, ty seš nováků, jo, tak a máš žízeň nápor, tady tím utřu a běžte zase si hrát nebo běžte tamhle dál, běžte k parkešu, běžte tamhle, ty tam jako tak pobíhaj a nejsem na to sám, když ta ženská má okolo sebe ty další ženský, který s něčím pomůžou, když se domluví na pečo, teď budou Vánoce za chvíli, budou pít cukroví, ale každý si to peče sám. A nebo si to našerujeme, nebo tak já pohlídám děcka, něco vymyslím, vy uděláte tamto, ty mi pomůžeš s tímhle, já ti pomůžu s tamtím. A protože když tohle není, tak přijde ten chlap a ta ženská to není, všechno naloží a ještě tam bude hodně křivdy, výčitek, protože tam není, jsem na to sama, jo? Ale za to si můžeme my, protože nevyužíváme ten širší, ten kmen vlastně. Jo? A to já na to potřebuji mít ještě energii. A jako otec, když přijdu domů, tak zase buď to všechno budu zvládat sám, anebo tam budu mít toho svého tchána, nebo svého otce, nebo svého bráchu, nebo švagra, nebo prostě někoho, kdo tam jsou a ty věci pomůžou mi s těma výchovnýma prvkama. Jako najednou se postarají o ty děti. Předají jim ty věci, které já třeba možná neumím, nebo je nevidím. Jo? Proto bych tam měl mít toho dědu, který
předává ty zkušenosti. Akorát v dnešní době ty dědové buď to nejsou, nebo je to nezajímá, nebo mají děti ve stejném věku, jako mám já. Jo. Takže by si to potřebujeme celý přeformátovat, protože v mém věku já už bych byl starý kmet. Normálně tak, jak je to označení, já už jsem v tom kmetském věku. Jo. A to je... Já už bych byl, my bychom tam seděli někde u toho ohně a byli bychom ty stařešinové kmene. Jo. Akorát v dnešní době my jsme jako otcové a můžeme mít ještě další děti a můžeme rozjíždět další biznesy, protože se nám prodloužil se nám věk a najednou tam jako chybí něco. A ty pradědové tam vlastně nejsou, jo, aby to zastali. To musíme přenastavit úplně jinak. Ale možná, že to nebudou dělat naši rodiče, ale možná, že nám s tím pomůže nějaká komunita. Takže ty tatíci, my když jako odjíždějí, tak já vždycky udělám nějakou WhatsAppovou skupinu a chlapi si píšou mezi tím, hele, jedu tamhle, uděláme nějaký sraz a najednou super, vyrazej někam a mám nějaký malý kmen, kde zjistím, že jsou věci v pořádku, můžu si o nějakých věcech pokecat, můžu si, protože když se o tom bavím jenom se svojí ženou, tak to není úplně dobře, a ovšem teda, a mám tam ty chlapy, jsou tam ty děcka, ty děcka se naučí něco od jiných chlapů, vidějí, jak to funguje někde jinde. Potřebuju, aby máma měla taky svůj jako kmen ženských. Když mi přijíždějí samotný maminy, tak jim říkám, a máte toho partnera? No to nemám čas, nebo já už asi nechci. Tak dostávají domácí úkol, ať si jako najdou chlapa. Protože jinak, když ten kluk, 15-letý, přebírá věci, které nejsou jeho, tam se stává tím chlapem pro tu svoji mámu. Ale to není jeho. Má se starat sám o sebe a ne o to, aby maminka byla hlídaná, opečovaná, protože mu říká, že jsi jediný chlap, který se o mě postará. A on si to s láskou vezme anebo s láskou rebeluje. Jo? Ale to je... Potřebuji tam vždycky mít chlapa ženskou. Takže když jste ženy sami, najděte si chlapa. Nevízda, pardon. A chlapi, když jste sami, najděte si ženskou. Ale zase ne mámu. To nehledáme vždycky jako mámu nebo tátu, protože oni mají ty děti, mámu a tátu. Ale hledám si partnera, který mi pomůže, abych na to nebyl sám. Jo? A když ten chlap nefunguje, že mě spousta ženských mi posílá chlapi a řekne, on nefunguje, mají blbej vztah, ale často ty maminy jako s tou výčitkou je pošlou, ale nenechají je to dělat. Jo? Někdy tam chybí ta... prostě tlačej někdy. Jo? Ale super, ať posílej, protože já už s ním asi nějak poradím. Rozplkal strašně úplně obšírně. Mě totiž jako napadlo, že ženy by často se potkávají doma asi, že řeknou, já mu dávám prostor. Já mu prostě jenom řeknu, že něco potřeba udělat na zahradě a pokud bych ho nekopla do té zadní části, tak to neposeká nikdy. Třeba, jo? Takže jenom jako, že to je potom jako... No, a protože to asi není ten jeho projekt, jo. My chlapi jako fakt jsme líní na některé věci. Jsme jako líní a díky tomu vymýšlíme spoustu věcí. Jak prostě si... zahrada bude džungle. No, tak bude džungle, tak jako OK. A jestli chce mít svoji zahrádku, tak ten muž by to měl vidět na očích té ženě a tu zahrádku tam udělat, jo. Zreje to za ní, aby nemusel dělat ona ty velké věci a ona si v tom jako nímá a on jako tam projde a řekne, chtěl by to posekat. A pak přijde ten čas, že to poseká. Jo? Kosou. Když to bude možná i tou kosou. Jo? Akorát, že jak potřebuji mít velký trávníček, jo? Tak někdy ty ženský pak řeknou, mohl by si prosím tě posekat? No to bych teda nemohl. Jo? Jakože to někdy řeknou tím způsobem, že v tom je ta výčitka, že v tom je ten tlak. A my jako chlapi jsme na tohle strašně citliví, až přecitlivělí. Protože jako chlap slyším fakt jako tisíce rozkazů od ženských. Jo. A když mi moje žena řekne, že tady zase není posekáno, tak není posekáno, tak na just nepůjdu posekat. Jo. Ženy se potřebují naučit mluvit s mužema a muži potřebují se muset naučit jako číst, co ty ženy vlastně od nich chtějí. A teď je tam vždycky ta otázka, co je důležitější. Je důležitá posekaná zahrada? Nebo je důležitý to, že se máme jako hezky? Si radši rozdělíme vínečko a pojďme se jako povídat, než to, že tam budu makat 4 hodiny na zahradě a spocený lehnu a dělat, ale máme pažit fantastický. Jo? Tak zpátky. Některý ty ženský to
dokážou těm chlapům jako říct tak, že jim to znechutějí. Uh-huh. A v momentě, kdy to bude moje, moje jako to, co chci já, je to můj úkol, tak já se o to postarám a udělám to. Jo? Když to bude na mě tlačený, tak možná tam dám něco důležitějšího. Nebo najust to tam neudělám. Jakoby se obě dvě ty strany potřebovaly trošičku jako sklidnit a naučit se spolu jako více komunikovat, vzájemně se jako navnímat, a pak se ty věci budou jako kdyby rozvíjet. No jasně, tak potřebuji si říct, tak jako, když jsme u zahrady, tak ta zahrada, co to je za projekt? Jak chceme, aby vypadala? Jo? Protože v momentě, kdy chci, aby ta zahrada byla jako hezká, na oko, a chci, aby nám tady nějaké věci rostly, a chci, aby nám v ní bylo hezky, tak je mi potom možná jedno, jak je vysoká ta tráva. Jo? A když už se tam nedá projít, tak můžu říct, hele, už je to velký, posekáš to. A on řekne, jasně, já ti to uvařím buchtu nebo upeču. A on řekne, a nemusíš, mě stačíš, mě obejmeš. Jo? Nebo šup, šup. Ale v momentě, kdy ta ženská začne tlačit, bude to tam mít v té výčitce, že jsi to zase neudělal, tak jako chlap se postavím na zadní a to jsem to radši neudělal. Půjdu, protože ne vždycky ta žena vidí, co ten chlap všechno dělá. Jo? A my jako chlapi to neříkáme často. Takže on možná udělal x jiných věcí, který zase neocení ta žena. Žena udělala spoustu věcí, které zase neocení ten muž. Takže my bychom si měli navzájem si všímat toho, kdo co udělal. Jo? Říct, ježiš, ty si dneska zase udělala fantasticky tyhle věci. Možná jsme vypadala ty trenýrky. To už jako neříkám, jo? Protože to je automatický. Že? A ta ženská to dělá, nechce s tím pomoct, protože to je její práce, co bych byla, kdybych to nedělala, ale zároveň mě za to nikdo neocení. Když mě někdo ocení, tak řeknu, a to nestojí za řeč. Že to neumíme tyhle ty věci. Já znova, teď jsme se jako dostali, že se nechci dostávat, už jsme se tam teda dostali na tu půdu, kdy jako radím ženským, co mají dělat, a radím chlapům, co mají dělat. Jo. To tak jako není, že to často vyznívá, nebo možná to teď vyznívá, že za to můžou ženy. Jo. Nemůžou. Ne, já to tak nevnímám. To, za to si můžeme oba dva, ale někdy ty kluci, a já vlastně to, co dělám, je to, že to ukazuju těm maminkám, jsou vychovávaný tak, že pak si najdu tu ženskou, která se o mě stará, a já vlastně neumím, nemusím. A spoustu věcí ani neumím. Že moje maminka mě nenechá. Nenechá mě vzít si ty věci na starosti. Ale já, když to je moje zahrada, to je můj projekt, jako chlap, když najednou se do tohohle dostanu, tak to se dějou věci. Jo? Protože to je moje. To je, já se starám o tříděný odpad v naší rodině. Kolik ti je? 6. A až mi bude 8, tak budu mít ještě bioodpad. Po mém bráchovi. Víš, jakože to jsou ty... Jo. Tohle dělám já a to jsem sám vyrobil. A to mají často ty kluci. A když je někdo ocení za to, že to sám udělal, tak to udělá ještě 10x znova. Jo? My jsme vlastně jednoduchý jako chlapi v tomhle. Jo? My potřebujeme jako ocenit a potřebujeme nechat ten prostor, aby jsme si to udělali trošku po svým. A budeme to zkoušet dělat po každý malinko jinak, protože jako díky tomu my si chceme ušetřit tu práci. Jo? V momentě, kdy v 15 ještě jako nemám nic na starosti, nic jsem neudělal, neumím to, tak kdo mě to naučí? Naučí mě to ta moje budoucí žena. A když už to konečně naučím, tak se s ní rozvedu a najdu si jinou. Že jsme se o tom tady v zákulisí bavili, že v momentě, kdy se, tam jsou jako veliký křivdy, jo? Že někdy přicházím jako ještě nezralej muž do vztahu. Ta moje žena se dostane do té role matky, která mě začne najednou něco učit. Když už mě to naučí ty věci, a tak já pak se s ní rozejdu, protože už to umím, už ji nepotřebuju. Tak jdu do vztahu, že hledám další mámu, nebo ne. Jo? To je to nastavení. Zpátky se vracím k tomu, v jakým jsme nastavení. Co kdo od koho potřebuje. Protože ty kluci často fakt chodí a jsou nezralí do toho vztahu. A v momentě, kdy ta žena jim začne dělat tu maminku, tak i když ho ještě zbalí toho chlapa, když se o něj začne starat, tak on to úplně jako se jako rozteče, rozkydne a pustí to a nemusí. V momentě, kdy bojuje, tak je úplně v jiném postavení. Najednou jako já se snažím, já chci mít tebe jako svou ženu, chci mít tady děti, chci mít tady zahradu
A když to udělám, tak jsem za to oceněný, tak ty chlapy jako jsou potom v té své síle. Taky to nesmí být v tom, já to udělám všechno sám. To už je zase druhý extrém. Jo? Ale my se potřebujeme učit bavit mezi sebou a vědět, jako, co ten druhý potřebuje. A maminkám ukazují, že potřebují těm synům ten prostor dávat, oceňovat je a oni najednou začnou dělat ty věci. Muži potřebují předávat ty věci těm svým synům a potřebují to ukazovat, jak to dělají s tou mámou. Takže často se ty chlapi chytí za nos a řeknou si, aha, vidíš, já jsem vlastně svoji ženskou na rande nepozval, aha, no kytku jsem ji taky dlouho nekoupil. No, vlastně jsme spolu víkend nestrávili, sami dva, bez dětí. Nebo naposledy před 15 lety. To je úplně halus, to je úplně fakt divný. No. To by mohl být skoro náš krásný závěr, jak jsi to tak jako zrekapituloval. A dokonce myslím, že je dobře, že jsme se dostali na tenký led. Asi pro možná spoustu lidí, kteří nemusí souhlasit, anebo mají třeba trošku jako jinou životní zkušenost. Přesto si myslím, že je velmi jako přínosné ty témata otvírat, protože aspoň si každý v tom můžeme trošičku v té svojí situaci jako nalít jiného obrazu, protože jak si každý žije sám v té svojí věci, tak je kolikrát jako uzavřený. Tak já myslím, že tohle určitě bude mít jako velmi kladnou odezvu, to co jsi říkal. A já snad jako na závěr moc děkuju za sdílení, za to, že jsi nám tady osvětlil i svoje vlastní životní zkušenosti a vlastně i trošku svůj životní příběh. To je moc fajn. A my moc děkujeme za dnešní vysílání, za to, že jsme to spolu mohli takhle natočit a doufám, že se zase uvidíme někdy příště nějakého jiného zajímavého tématu lehce na hraně. Lehce na hraně. Tak všichni se mějte krásně, moc děkujeme. Děkuju Pavlovi. Jo, já moc děkuju. Děkuju všem, co to poslouchali. Já jsem se občas rozplkal hezky, tak doufám, že jsem vás moc na té hraně nenadzvedl nebo nepřeklopil a těším se, že se třeba někde ještě uslyšíme, uvidíme. Děkujeme. Díky.